Tak já vás zdravím, děti, na velikonoční pondělí. Dneska je trošičku podivný, protože nechodí koledníci, tak jsem si řekla, že byste si se mnou mohli zamalovat velikonočního zajíce. Já už tady mám jednoho hotového a rozhodla jsem se mu ještě přidělat zaječici, tak tu bych namalovala s váma. Jako obvykle budete potřebovat vodovky, nebo doma tak akvarely, tušku, tu použijeme na předkreslení, štětec, fixu na závěrečné obtáhnutí, gumu a čistou vodu. A můžeme se do toho pustit. Tuškou si uděláme náčrt, bude to jednoduchý, uvidíte. Nejdříve nakreslíte čtverec, ale neuděláte mu spodní linku. A na ten čtverec napojíte kruh. Vznikne vám taková žárovka, jo? A to my potřebujeme. Už máte hlavu hotovou, takže teď přiděláme ušiska. Ty má zajít dlouhý, tak se neostýchejte a podívejte, že je to stejně dlouhý jako celá ta hlava. Klidně si to i poměřte. A může je mít zahnutý nebo rovný, to je na vás, to udělejte podle sebe, jak se vám to líbí. Tak od hlavy dvěma čárkama přiděláte tělo. Teď doděláme oči, to jsou prostě kolečka. Tak a co čumák? To je U, od kterého vede dolů čárka, která se rozpojí a protne ten náš kruh. Koukněte, teď můžeme přikreslit zuby a máme předkresleno. Tak a tady končí naše práce s tuškou. A teď už můžeme namočit štětec, nabrat modrou barvu a udělat po celém papíře modrý pozadí. Já to tady trošičku zrychlím, abych vás tím neunavovala. Tak a teď už naberu na štětec zelenou, protože vy vidíte na levém obrázku, že tam mám udělanou takovou louku se zajícem. Takže vezmu zelenou a udělám prostě louku se zajícem. A teď využiju, že mám ten papír mokrý, takže se mi to bude dobře rozpíjet. Naberu si červenou barvu a udělám kytky za tím zajícem. To už znáte, když jsme malovali husy, takže normálně naberte si červenou barvu a poťupkejte tu louku červenýma kytičkama. Já jsem to pak ještě udělala modrou barvou, aby to bylo stejné jako na levém obrázku. Teď už máme kompletně hotový pozadí a můžeme se vrhnout na samotného zajíce. Já si naberu nějakou světle hnědou barvu a vybarvím skoro celého zajíce, akorát nevybarvuju vnitřek uší, čumáček a zuby. Jinak všechno můžu vybarvit a oči nechte, ty pak uděláme černý.
Tak a když jste tady, tak teď si vezmete tmavší hnědou. Pokud nemáte na vodovkách tmavší hnědou, než jste použili na začátku, tak budete muset smíchat tu hnědou, se kterou jste malovali, s černou a udělat tak tmavší odstín. A podívejte se, co já budu vybarvovat. Tělo, uši, zase tam, kde jsem malovala tou světle hnědou, tak tam to přetřu i tou tmavě hnědou. A dávejte pozor, podívejte se když tak i na ten levý obrázek, kde vybarvuju tou tmavou na obličeji. Nechávám předek toho čumáku, nechávám světlejší a pod zubama tu část taky světlejší. Tak jenom, abyste to nezamalovali celý. A když to mám hotový tam, kde potřebuju, tak si ještě naberu trošku ty hnědy a dám trošičku mezi ty uši a pod tu hlavu na to tělo, jako vidím, udělám taky trošku stín. Tak a teď zase vemu vodovky a jestli máte širší paletu, tak vyberte růžovou nebo klidně nějakou červenou, hodně nařiďte. A budeme udělat uši a čumák vybarvit. No a tím jsme skončili zase naší malovací část a teď už se vrhneme na domalování fixou, dokreslení. Jenom vás poprosím, že v tomhle mezikroku určitě budete muset počkat, až papír zaschne, protože vám jinak nebude fixa kreslit na ten papír, takže vydržte, dejte si třeba nějakou sváču a vrátíme se spolu na kreslení fixu. Já už mám papír skoro uschlej, takže začnu. Jako první udělám oči. Vy vidíte i na tom levém obrázku, že já tam nechávám trošičku světlého místa, to je kvůli těm odleskům, tak jestli chcete, tak to tam nechte taky takhle. No a teď už se vlastně neděje nic objevného, já už prostě jenom obtáhnu to, co jsem předtím dělala tuškou, takže ten čumák. Udělám na tu přední část čeníku pár teček, z toho udělám chloupky, co má zajíc, a dovobtáhnu celého zajíce. Já to tady zase trošičku zrychlím. Tak a máme hotovýho zajíce. Já doufám, že jste si dnešní velikonoční malování užili a taky doufám, že svůj obrázek zase nahrajete pod dnešní výzvu a já se na vás budu těšit zítra. Tak se mějte hezky a ahoj.